Moje dcera? Moc toho nenamluvila, nebyla komunikativní typ. Bylo jí 25, měli jsme nějaký problémy. Varoval jsem Sarah. Takže si za to může sama, že zmizela. A že je nezvěstná. Ženský neposlouchají. Ženský nepočkají. Ničí dcera je nezvěstná a možná mrtvá. A já se nemohu zbavit pocitu, že ten večer, že viděla mě. Nebo alespoň část mě. Ona si mě nechtěla vzít. Řekla, že si mě nechce vzít. Lidé, co odcházejí, většinou zanechají stopu. Ale já do toho nejsem zatažena. Jak to můžete vědět? Nikdy jste tam nebyli. Nezvěstná. Od června 2012 v Žižkovském divadle Járy Cimrmana.